No, sledujte, Petra Sagana vypadá úplně v pohodě, samozřejmě podle těch výrazů těžko odhadovat, někdo má ten bolestivý výraz téměř od začátku etapy a jede výborně, ale zdá se mi opravdu fantastické formě, včera nám to ukázal a znovu připomínám, že pokud by došlo na ten hromadný spurt, tak z této skupinky si myslím, že nebude co řešit. 15 vteřin, no a tahle odvážná dvojice, nerad bych předpovídal, ale myslím si, že bude zanedlouho dostižena. Tak co, zkusí to ještě Matthew Wilson nebo Mark Demar, nebo je pohltí ta skupina? Kolik tam může být? 200, 300 metrů. Teď nemáme ten údaj, kolik je do cíle dnešní etapy. Pořád se ti dva ohlížejí. Další zatáčka na pravou ruku. Sagan stále na čtvrtém místě v té skupince. Tady Hinkepí na konci. Ne. Bude se rozhodovat ve sprintu této skupiny. No a na koho byste se teďka vsadili? Já na Petra Sagana. Stále drží to čtvrté místo, je za zadním kolem Rogersa, zřejmě ho považuje za toho největšího soupeře, ale ono to čtvrté místo je samozřejmě velmi výhodné, teď těží z té práce Kolumbie, odpočívá, když to tempo je samozřejmě v těch posledních kilometrech velmi vysoké. Tak co, dokáže Peter Sagan zvítězí v další etapě, v druhé za sebou na závodu okolo Kalifornie, nebo přesportuje nikdo jiný. Michael Rogers tam je, tam Leibheimer a samozřejmě i ostatní borci. Poslední kilometr, jdeme na to. Kolumbie rozjíždí vláček, jsou tam hned tři, ale Peter Sagan hned na čtvrté pozici. Je to Lehoulince do kopce. Pak je tam Garmin se Zabriskím a tam by měl být ještě Ryder Hesjedal. Jsou tam i barvy Garminu na páté pozici hned za Saganem. Posledních pár set metrů do cíle dnešní etapy. Zprava tam spurtuje někdo ze Cervela, podívejte se na to. Na úplně druhém okraji silnice je to Cervelo, které tam mělo Oscara Puyola Muñoze. Možná 20 metrů má teď zřejmě Oscar Puyol Muñoz. Už to tam dnes jednou zkoušel, je to výtečný vrchař, tak to dokáže to Puyol Muñoz ještě udržet. Sagan stále drží výhodnou pozici, Rogers je teď na čele, ale tady máme stále Oscara Puyola Muñoze, který tam vysprintoval pro druhém okraji vozovky. Stále drží ten drobonký náskok, kolik máme ale do cíle. To bude velmi těsné, ne. Bude se rozhodovat ve sprintu a útočí Peter Sagan. Útočí Peter Sagan, má proti sobě Michaela Rogerse. Tak kdo to bude? No je to Peter Sagan, samozřejmě, další etapové prvenství pro slovenského závodníka. 20-leté zjevení světové cyklistiky a jeho druhé prvenství v řadě. A to, vážení přátelé, v královské etapě tohoto závodu okolo Kalifornie. 217 kilometrů. Fantastický výkon tohle slovenského mladíka. No tak to klobouk dolů. Fantasticky odjel ty poslední kilometry, a nejen ty poslední kilometry, samozřejmě celou etapu. Držel se velmi šikovně na těch pozicích, těžil z práce Kolumbie, no ale hlavně pak předvedl svůj fantastický sprint, stejně jako včera porazil Michaela Rogerse. Nemám slov k výkonu Petra Sagana, 20-letého slovenského závodníka.
Prostě fantastické nohy, zabijácký instinkt. A takhle se raduje z dnešního prvenství. V letošní sezóně dvě etapy na Paříž-Nice. Etapové prvenství okolo Romandie, no a tohle už je druhé prvenství závodu okolo Kalifornie. Třetí etapové prvenství pro Liquigas v řadě, ještě tam byl Kiki ve čtvrté etapě a pak už v hlavní roli tento slovenský sympaťák. První místo Peter Sagan, Rory Sutherland, na druhém místě Rogers, potom třetí Levi Leibheimer, čtvrté místo, Sidal pátý a Zajíček na místě šestém. No a my už teď můžeme odhadovat, co nám předvede Peter Sagan v zítřejší časovce. Časovka je opravdu dlouhá, 32 kilometrů, ale zdá se, že Peter Sagan je muž zázraků. Ještě jednou se na to podívejte. A podívejte se, jak ujel Rogersovi. Poměrně dlouhý spurt, vyjel tam ze třetí pozice zad Levi Leibheimera. Na druhém místě pak tam byl Rory Sutherland a třetí byl Rogers. Tohle nás čeká zítra. Avizovaný vrchol závodu okolo Kalifornie, 32 km dlouhá časovka v LA, kde by se mělo rozhodovat o konečném prvenství. Tak Sagan nakonec třetí, je 9 vteřin ztráty. Ještě jednou si prohlédneme další fantastický úspěch 20-letého slovenského mladíka. Já se s vámi pro dnešek loučím pohledem na tohoto borce a to je muž dnešního dne. Hezkou noc.